Ahoj, děti, jsme na straně nadepsané 9, plný trojuhelník, a pokračujeme třetím cvičením. Pojďme se na něj podívat. Přečtěte si, prosím, zadání. Počítej a napiš. A já si myslím, že si nejdříve první sloupeček ukážeme. Tak jak budeme počítat? Tady je příklad 4 plus 2, tak to máme 6. A potom je tady druhý příklad 8 minus 1 rovná se 7. Tak, ale ještě máme tyto dva příklady porovnat. No spíš musíme porovnat výsledky těch příkladů. Takže porovnávám 6 a 7. Takže 6 je menší než 7. Proto můžu říct, že 4 plus 2 je méně než 8 minus 1. Rozumíte? Tak ještě jeden příklad, abychom to pochopili. Tak nejdříve budeme počítat 7 minus 3 rovná se 4. Teďka druhý příklad. 6 minus 5 rovná se 1. No a nyní porovnáváme 4, 1. 4 je více než 1, takže můžeme říct, že 7 minus 3 je více než 6 minus 5. Rozumíme? Výborně. Takže další dva sloupečky zvládnete sami. Tak, dejte se do toho, přerušte video a za chvíli porovnáme řešení. Tak, máme bezva tak se na to řešení podíváme. Tak první dva to jsme dělali společně. Tak a vy jste pokračovali dál. 3 minus 3 rovná se 0, 6 plus 3 rovná se 9. Porovnali jste 0 s 9, 0 je méně než 9, 3 minus 3 je méně 6 plus 3. Jo? Tak další, 2 plus 6 rovná se 8, 5 plus 3 také 8, 8 rovná se 8, takže tyto dva příklady se rovnají. Třetí sloupeček, lehký příklad, tady rovná se 5, tady možná pro někoho těžší, ale také se rovná 5, takže 5 plus 5 rovná se 9 minus 4. Tak a teďka 8 minus 2 rovná se 6, 1 plus 8 rovná se 9. Porovnali jste, 6 je méně než 9, čili 8 minus 2 je méně než 1 plus 8. Jo? Bezvadný. Jestli jste tohle zvládli, tak se teda pochvalte pořádně.